Ahoj lidi, tady Verča od Matyho z Epiku. Maty se právě konečně rozhodnul, že půjde na svůj první parkourový trénink. Jdeme se podívat, co nám k tomu řekne. Hej, čau, borci! Jdu na svůj první parkourový trénink. Tak mi držte palce. Maty se nám vrací. Tak co, jaký byl tvůj první trénink? S tou kamerou do hajzlu. No, Arinko, co si myslíš o parkouru? Panečko, v pohodě.